Jmenuji se Adam Hrubý, mám divný a chytrý nápady, pomáhám lidem se odlišovat. Milí přátelé, dovolte, abych vás přivítal u dalšího dílu našich rozhovorů na téma, jak podnikají profesionálové. Mým dnešním hostem je brand designer, marketér Adam Hrubý. Adame, vítej. Ahoj. Díky, že jsi udělal čas. Já, když jsem připravoval tenhle rozhovor, tak samozřejmě jsem o tobě slyšel nejrůznější věci. Já bych měl možná prozradit, že se dneska vidíme poprvé. A tím pádem to vlastně bude i pro mě takový zjišťovací jako trošku. A ty jsi dneska hostem našeho Think Tanku, a připravil jsi vlastně pro ty účastníky takové otázky. Jo? A já jsem si říkal, ty, tak prostě otázky mám, tak bych je zkusil použít na tebe, jestli můžu. Aspoň stručně, jo? Jako takový prostě takové intro. Takže kdo je to Adam Hrubý? Kdo jsi? No to je právě, děkuju za tuhle otázku. Kterou jsi spodil, v podstatě sám mohl položit. Ta otázka, kterou já kladu ostatním lidem, protože se na ní snažím vysvětlit, že rozdíl mezi tím, co si o nich myslí ostatní a co si oni myslí sami o sobě. Takže to není úplně odpověď na to, co chceš, ale kdo je Adam Hrubý? Základní otázka je, kdo chci, aby byl Adam Hrubý, jak chci, aby mě lidi vnímali a kdo si myslím, že jsem já doopravdy. A tady ten rozdíl mezi těma dvěma věcma je jako zásadní, třeba pro ten osobní branding, tak o kterým se dneska... Pojďme možná do tvojí osobní odpovědi. Kdo jsi, jako kdybys řekl, odpověděl formálně, řekněme, když se představuješ někde nebo tak, já jako právě, když kdo jsi, co děláš, prostě řekněme. Co děláš, dobře, co děláš? Co dělám? To je druhá na tom tvém seznamu. Co dělám, tak pomáhám lidem se odlišovat. Lidem a značkám? Lidem a značkám. Dobrá, tak pojďme dál. Nezajímá tě jak třeba? Ne, tak já jdu podle tvých nodech, jo, v podstatě. Dobře. K tomu se dostaneme, předpokládám. Pro koho to děláš? Pro koho to dělám? Dělám to pro firmy a jednotlivce, který jsou dostatečně odvážní na to, aby pracovali se mnou. A jsou dostatečně chytrý, ale zároveň jako mají nějakou touhu se odlišit. Jako už třeba několikrát vyzkoušeli něco a teďka prostě víš, že se chcou posunout ještě o level dál. Mm-hmm, super, děkuju. Takže tím jsi odpověděl na další otázku, mm-hmm. co tihle lidé chtějí nebo potřebují. Jak je to, co děláš, mění nebo transformuje? Další otázka z toho seznamu. No díky, vlastně, já nevím, jestli to jenom díky mně, ale díky tomu procesu, oni sami dostanou odvahu a sebevědomí vlastně přijít jakoby demonstrovat svoji osobnost. Vystoupit z toho davu. Vystoupit, no tak jako to je, zní takový klišé, jo, vystoupit z davu. No. Ale vůbec jako najít tu svoji osobnost a potom ji demonstrovat. Přestat být nejnižším společným jmenovatelem všech univerzálních vlastností, být jeden takový další, ale přijít na to, jsem takový, nebo chceme být takováhle značka, nebo takovýhle člověk. A tohle to demonstrovat a nebát se to, najít tam tomto sebevědomí. To si myslím, že je ten efekt. Teď tady máš otázku, jak si myslíš, že tě vidí ostatní? Jo, tak to je samozřejmě otázka na všechny, kteří se právě teďka už dívají, protože už si všichni o mě udělali prostě ten první dojem, možná i ten druhý dojem, už mě jak odsoudili. Už to myslím, prostě, že ne. No, myslím, že ano, si bereš dobře. Už prostě jako, podle toho, jak jsem oblečený, podle toho, jaký mám gesta, že jsem muž, bílý muž, já nevím, prostě kolem 30, oblíkám se třeba ne úplně standardně, třeba asi ví, jaký je počasí venku. Spoustu jako věcí už o mě si lidi udělali, aniž bych na to já měl příliš velký vliv. Mohl jsem samozřejmě, můžu volit jako třeba jazyk, jakým budu mluvit, můžu zvolit, jak se obleču, ale jako zase spoustu těch věcí zase tak kontrolovat nemůžu. A snažit se to kontrolovat je potom, to je třeba ta úloha toho brandingu, ale to, jak mě lidi vidí, a fakt jako těžko se to měří. Mm-hmm. Nicméně je to vždycky optikou nějakých stereotypů. Jo, takže řekněme,
Pokud to chápu dobře, tak nebo abych to přeložil do svého jazyka, jo? Takže spíš si myslím, že tě vnímá jako nekonvenčního člověka, který pro někoho je příjemné, že překračuješ hranici, pro někoho je to až trošku moc. Jo? Ano, diplomaticky řečeno ano, řekl bych, že to je od kreténa přes namyšlenýho arrogantního pozéra po fakt zajímavého divného týpka, který nám třeba je neobyčejný, což je pro nás dobře, po až třeba úžasného božího srdíčkového člověka. Hele, já bych k tomu přidal ještě jednu definici. Já když jsem se na tebe ptal jako v okruhu svých známých, tak pár lidí mi řeklo, že jsi, jako, že jsi genius. Jako. A chtěl jsem se tě zeptat, jak se ti s tím žije. Jako. S tím, že si to o ní myslíš. Tak já samozřejmě, že to samozřejmě hodně vypovídá o jejich úsudku. A o tom, kolik skutečně geniálních lidí v životě potkali. Já jsem třeba potkal v životě pár geniálních lidí a neřadím se mezi ně, ale zase jako nechci být falešně skromným, že jsem jako nějaký úplně strašně obyčejný, že jako něco nevím. Ne, jako myslím si, že jsem nějak privilegovaný tím, že jsem se narodil v téhle společnosti a měl jsem možnost vystudovat prostě spoustu věcí, znám víc zadarmo, mm-hmm. což se většině lidí na světě jako nemá tuto možnost. Mm-hmm. A jsem se narodil docela jako s chytrýma genama, takže jako většinu těch věcí, ze kterých čerpám, za to není jako mým přičiněním. Mm-hmm. Super, děkuji. Takže za to jako nemůžu být ani nějak hrdý. Jo. Pojďme, mi se strašně líbí ty tvé otázky, jako, já budem pokračovat. No, dobře. Myslíš si, že ti lidé důvěřují? Myslím si, že mi lidé důvěřují, ano. Myslím si, ohodnoť na stupnici 1 až 5, pokud tady já jdem po tu dotazníku. Strašně to záleží na tom, kteří lidé, ale... Ti, se kterými spolupracuješ. Ti spolupracuju. Jo. Jako jo. Přece jenom jako ta tvoje mise toho marketingového mesiáše, který je vyvede jako z toho průměru, jako, jo? jako musíš mít velkou sebedůvěru, musíš mít jejich velkou důvěru. Jejich jako, velkou důvěru, ano. Že oni si platí moje sebevědomí. A já ho nebudu zklamávat, že jo. Bezva, děkuji. Tak, proč ti lidé důvěřují? No, to je zajímavá otázka. Je to kombinace několika faktorů a u mě to je... to je samozřejmě těžký teďka říct, protože bych se mohl zamýšlet. Vždycky vzpomínám na to, o čem se bavíme s mým terapeutem. A bych úplně nerad jako otvíral. ale proč si myslím, že mi oni důvěřují, jo? Tak určitě je to... Určitě to je na základě třeba, že si mě dokážu porovnat s ostatníma a dokážu tam vidět ty rozdíly. Potom třeba protože jsem schopný se zamýšlet nad věcma, že jsem schopný nad těma věcma jenom zamýšlet, nejenom je exekuovat. Což třeba lidi, kteří chcou divný a chytrý věci, tak požadujou. Mm-hmm. A potom, že nevím, že to třeba i jak vypadám, může některým lidem zvedat důvěru, mm-hmm. Některým to třeba se snižovat, protože to vyvádí v nich nejistotu. Jo. Mm-hmm. A to jsou třeba lidi, kteří můžu vyvést z omylu, anebo to nejsou moji klienti. Mm-hmm. Děkuju. Teďka taková otázka na tělo, ale od tebe samozřejmě. Ne ode mě, jo? Ano, dobře, už vím, kam to směřuje. Čím se lišíš od ostatních profesionálních oborů? Čím se liší od ostatních? Tak ty už si to v podstatě sám řekl, že jo? Lidi mě považují za geniálního. Ne, to je samozřejmě jejich projekce. Pokud chtějí mě jako geniálního, tak pro ně geniální budu. Čím bych chtěl, abych se odlišoval od ostatních profesionálů, je určitě tím tou jako extrémní zvědavostí a zájemem o cokoliv, do čeho se pustím. Až řekl bych místy patologickou. Ale jsou lidi, kteří toto jako potřebují a vyžadují, že nedostanou best practice řešení a že nedostanou tohle 100x vyšlo, tak to vyjde po 101. Ale
to, co, proč se navzájem bavíme s těma klientama, jako i navzájem nás to baví, je, že mě, když mě zaujme ten jejich obor nebo ten jejich problém, já mám i takový jako trošku pozadí ve jako studijní právě v exaktních vědách, takže mě jako baví to se do toho fakt ponořit a studovat jako problém, a teď tím nemyslím, že problém je co špatného, jak se nyní říká dneska, že nejsou problémy, ale výzvy, ale jako skutečně problém, protože je zajímavá věc na vyřešení, a do toho se fakt jako ponořuju a hledám hlouběji a vymýšlím věci, které přesahují třeba tu první dobrou, to první řešení, které tě napadne. Hmm. To si myslím, že mě jako trošku odlišuje od ostatních. Super, skvělé odpovědi, odkládám. Došli jsme na konec toho seznamu. Jak tak o tom povídáš, mě napadla jedna věc. Ty vlastně pomáháš excelovat vlastně těm značkám nebo těm lidem, se kterými spolupracuješ, což je zjevné, jako dělal si brand Honzy Řezáče, pomáhal si vlastně tady brandovat Žít Brno k velkému volebnímu úspěchu, VUT Brno si dělal, taky výjimečná kampaň na vysokou školu. A samozřejmě jako teďka jsou dvě možnosti, že buď ta entita už jako výjimečná je a ty vlastně jenom jako vidíš ten potenciál toho člověka a tím pádem vlastně si nutně musíš vybrat jako někteří právníci case, který vždycky vyhraješ, musíš to vědět předem. A nebo prostě jsou zarání jsou klienti, se kterými prostě si nemůžeš poradit, jo. To znamená vlastně do jaké míry jako to ten člověk nebo ten tvůj klient už vlastně předem v sobě musí mít. A do jaké míry jako jsi schopen transformovat vlastně ten, tu materii, jako se kterou pracuješ? Já tam vidím jako dvě části té otázky. Jedna je, jestli to ten klient už má a já to jenom pomáhám jako vzít, najít, artikulovat, obléct, dejme tomu tak. A druhá část je, jestli já to tam vidím v tom, že to ten klient má. To jsou dvě rozdílné věci. Jo? Protože ten klient to může mít a já to třeba nevidím. A pak to třeba často ani nedělám, protože se toho bojím, anebo prostě si myslím, že ten klient na to nemá. Takže tam není, nebo že potřebuje někoho jiného. Potřebuje třeba jenom dobře vypadat. Ale to není něčím neobyčejný třeba. A nebo to tam málo zřídka, kdy se stává, nebo už se na to dávám pozor, že to tam vidím a chtěl bych to tam dát a tu neobyčejnost tím jako dotlačím. Ale ve skutečnosti je to jenom moje přání, aby tam byla. A ve chvíli, ten projekt opustím, Tak to vlastně tak to zase klesne jako z té fárnosti. Což jako bych nerad, protože to je, jo, to potom ze sebe děláš jako nepostradatelnou drogu, kterou ty lidi potřebujou. Někdo to tak má rád, ale já ne. Jako, jak to by to fungovalo beze mě. Jako, jasně. Jsem jenom prostě udělal to, co potřeba. Takže první část toho úkolu je vlastně terapeuticky s těma lidma přijít, nebo terapeuticko analyticky přijít na to, jestli to ty lidi tam mají. Lidi, a tím myslím i firmy, nebo ty jejich produkty, nebo cokoliv, co je potřeba komunikovat. Jestli to má potom potenciál. A na to už jsem se za ty roky docela, mám jako metody i intuici, jak na to přijít. A potom, ve chvíli, kdy to tam mají, tak je otázka na mě, jestli to dokážu, jakoby, jestli to je dost uchopitelný, jestli to není moc velký na mě, nebo jestli to je dost velký na ně. Ale to už je pak ta exekuce a to už je zajímavý. Super, díky za odpověď. A teďka pojďme ještě hlouběji v tom otázku. Super. A co je to ono jako? Co je to ono? Jako dám příklad, jo? No. Třeba představ si, že máš člověka, který jako je poměrně obyčejný, jako nemá žádné vlastnosti jako extroverta, jakoby člověka, který by měl vnější atributy, prostě mimořádně zajímavého člověka, ale dělá třeba velice jakoby precizní a dlouhodobě zlepšovanou třeba řemeslnou práci, jako jo. Je u takovéhohle případu, prostě dělá výjimečnou práci svým způsobem, třeba hodinář, nebo já nevím, člověk, který třeba dělá nějaký řemeslný výrobek, tradiční, řekněme, ještě navíc. Jako splňuje třeba takovýhle člověk jakoby pro tebe ty atributy toho něčeho, čemu ty pomáháš na světlo, nebo naopak jakoby hledáš jakoby něco jiného v tom?
Jo, aby jsme byli konkrétní, jako co je ten jako ta věc, kterou já ty... Já to chápu. Takže... Zase to jako několik vrstev, který budu muset bohužel rekonstruovat, jo. Obyčejný to rozhodně není. Ten člověk rozhodně není obyčejný. Já jsem myslel jako... Jo. Navenek, projeví. Navenek, jako, že třeba to, že není extrovertní, neznamená, že je obyčejný. Chápu, to bylo možná špatné vyjádření, no. Takže stejně tak jako tradiční nemusí znamenat, že to neposouvá obor. I když věci jako tradiční takový nebezpečný slovo, který je vlastně už vyprázdněný docela dost a používá se v marketingu a lepí se na všechno a používá, a můžeš mít třeba i tradiční nacionalismus, jo. A spoustu nacionalisti rádi používají věci, že jsou tradiční, ani by nikdo věděl proč, jo. A tak, takže to je taková, jakoby, to je taková floskule, to bych nadat, tam dám taky pryč. Ale když je to třeba člověk, který se orientuje na, na nějaké mistrovství v nějakém oboru a zlepšuje a zdokonaluje tu věc, a může třeba, nemá třeba ambice stát se slavným, jo? Nebo posunout svým oborem. Stačí, když ho třeba uzná jeho mistr, nebo když ho uzná jeho kolegové. A to je ambice. A když ve chvíli, kdy jako by já se s tím člověkem nějak potkal, nebo bychom se měli nějak potkat, můj kamarád řekl, vesmír nás dal dohromady, tak je, nebo networking nás dal dohromady, tak já bych samozřejmě se ptal, k čemu mu budu, nebo co on tam, co on vlastně po mně by potřeboval. Jestli teda, když se nechce třeba stát slavným, tak jako k čemu potřebuje, nebo jako k čemu ten, tyho svou značku chce, jo. Ale pokud by ano, pokud by potřeboval něco artikulovat, něco o sobě dát, něco komunikovat, tak jako je pro mě, může pro mě být stejně zajímavý, protože ta zajímavost je zase jít do hloubky v nějakém oboru a najít tam prostě nějaké niance a najít krásu řemesla a to jsou věci, které jsou, řekl bych, možná ještě i zajímavější často než nějaká velkohubost a velkohubost nějakých extrovertních značek nebo extrovertních lidí, jo, kteří chtějí jako udělat velkou díru, ale sami neví, který buzzword si vlastně vybrat a ta, trošku ta jejich trošku to, co nabízejí, je tak trochu jako vlastně infoprodukt na infoproduktu a stojí to trochu na vodě. Takže to si myslím, že je často i jako zajímavější něčí mistrovství než někoho jiného jako velikost a velkou hubu. Takže pokud to dobře chápu, tak to ono, co tebe zajímá, je jakoby výlučnost vlastně toho člověka, ale třeba i v naprosto neokázalém slova smyslu. Ta výjimečnost může být introvertní, extrovertní. Ta výjimečnost může být jako snaha o nějakou dokonalost jednoho člověka nebo týmu, když pokud se výzkumníci nebo já nevím, výroba továrna snaží něco přes dokonalit, je to může být to stejně zajímavé, může tam být stejně ten jako nějaký magický element, nebo teda ten, nebo ta esence. Stejně tak, jako když se třeba někdo snaží tu výjimečnost najít ve vztahu, který k tomu mají ostatní. To znamená, třeba se snaží koučovat nebo učit lidi a tu výjimečnost je pro ty ostatní lidi. A jakoby vždycky tam něco může být, pokud to, ta výjimečnost nějaká tam je. Já teďka nechci znít, aby to znělo na myšlení, že si vybírám pouze výjimečné lidi nebo pouze výjimečné značky, ale tak nějak jako hledá se to tam líp u těch výjimečných, ano, než u lidí, který prostě neví, proč něco dělají, jenom prostě vydělávají peníze. Jasně. A platí složenky. Ne, to bylo před mým jeho dotazu, jasně, takže no. Já myslím, že si na to odpověděl jako vyčerpávajícím způsobem. A zase, když se ještě vrátím jako k tomu brandingu obecně, vlastně ty už si i to trošku jakoby naznačil. Já mám pocit, že u těch brandů jako se rozvíjí takové dvě paralelní větve. Jedna jsou právě takové ty hodně jako přehnané značky, když jsi si viděl Hunger Games, jakým způsobem jsou tam oblíkaní třeba ti reportéři a prostě, jakoby víš, takový prostě opravdu jakoby hodně extrémně prostě atraktivní styl, nebo jak to nazvat. A druhá je vlastně linie takových, řekněme, více civilních značek. A tohle je možná ne k tvé činnosti, ale obecně vlastně tvůj pohled na ten obor jako takový. Jestli si myslíš, že jakoby bude převládat právě do budoucna tím, jak se ten mediální prostor, že ho zahušťuje a prostě je čím dál tím jako těžší vyniknout, tak to jakoby skoro naznačuje, že možná právě ten Hunger Games styl jako by mohl být jako ten dominantní. Ale jak to vidíš ty? To jsi nakousl obří až
teď nebojíme se toho slova, jako filozofickou otázku, ale nebudeme ji úplně tak otvírat, ale spíš se na to podívám ještě o jeden práh níž, a to jsou nějaké jako tendence a trendy. Protože ta základní mantra toho marketingu a brandingu obecně, protože samotný ten branding je takový jako buzzword, který bychom si mohli teprve definovat, co to znamená. Jo. Protože to není věda, je to pseudověda, je to nějaké povídání, nějaké podobenství jsou to a tak. Takže když to budeme, čím víc lidí to začne dělat, tak tím méně to začne fungovat. Čím víc lidí začne snažit odlišovat, tak bude docházet nějakým jako extrémům a všichni budou chtít snažit se být nějak odlišní. A půjdou buď do ještě větších extrémů, podívej se, jak vypadají jako spektrum televizních pořadů třeba. A teď nemyslím třeba u nás, ale v Británii, jo. Kde se hledají fakt jako niky a ještě větší a kombinace extrémů a celebrity na ledu a vaření prostě v garážích a já nevím, přežívání filmových, jo. Prostě se hledají ještě větší extrémní věci, protože zbytek to vždycky dožene. A kam to vede, jak říkala babička, kde se to zastaví. Jo, a vede to prostě k větší hluchotě a vyprázdněnosti. A potom, toto si myslím, že jsou takové jako 90. léta, jo. No možná ještě i jakoby po těch osmdesátkách a honí se tím úspěchem, tak máš ty 90. jako jsme všichni, snažíme se být výjimeční a demonstrovat to jako extrovertně. A potom máš ten přelom století a snahu hledat tu autenticitu. Kdy se všichni jako zase se mluví o autenticitě, co je to pravý. Máš celý hipsterský hnutí, který vlastně odmítá ty značky a říká, pojďme si to všichni udělat sami, pojďme udělej si sám DIY, pojďme poslouchat kapely, které jako nemají marketing, jo. Pojďme si šít vlastní hadry. A to stejný probíhá, ale zase to je jako biznis, zase to je marketing, jo. To znamená obchody, které mají křidou na tabu napsaný nabídku, nemají všechno jako obrandovaný, nemají všechno, ale i vlastně to je jako způsob marketing. A i ten najednou začínají kopírovat pak velký značky a máš prostě obří řetězce, který vlastně vypadají autenticky, jako kdyby to vypěstoval někdo tady na poli. A opět je to jenom dekorace. Že aby ses dostal k nějaké pravdě, tak ta otázka je skutečně filozofická a potom politická. Ale to tak asi nestihneme dneska otevřít. Jo. Politická je jako kde, pokud tam budou kulovat peníze, myslím, tak se k autenticitě nedohrabeš. Já myslím, že si na to odpověděl těmi příklady poměrně dobře, jo, že jo. Ten trend je asi zřejmý. Jako, jo. A ještě je strašně důležitý se podívat na trh. Jo. Protože tak. Ten kontext o trhu, protože třeba v Česku, kromě toho, že jsme tady v některých věcech dost pozadu a teď to není takové to klasické, v Česku jsme pozadu ve všem, ale tady ty věci nejsou tak rychle akcelerované vzhledem k jazykovým bariérám a taky k kupní síle. A na americkém trhu ta odlišitelnost a ta dravost a ta konkurence je prostě tak obří, že ty trendy akcelují mnohem rychleji a vyčerpají se za měsíce. Jo, jasně, super, to je díky za to upřesnění. V druhé části našeho rozhovoru bych se ještě tě zeptal rád na ten tvůj kreativní proces a jak pracuješ. Jsme zpátky v rozhovoru s Adamem Hrubým. Adame, já jsem se tě chtěl zeptat, ty jsi vlastně naznačil, že a vlastně je to zřejmé z každé tvojí odpovědi, že se zabýváš těma věcma skutečně do hloubky. Jsi vůbec schopen pracovat pro dva zákazníky zároveň? Nebo jako ten tvůj ponor je tak hluboký, jo? Že jak Sherlock Holmes prostě odmítne všechny případy, dokud nevyřešíš svůj velký případ? Jak moc to má být, jak moc to je terapeutické tady ten rozhovor? Ne, není terapeutické, je to, řekněme, dialog o tvé práci, takže. Ale je ti jasné, že už odpovědí na tuto otázku mě uvrháš do té introspektivy, takže já se musím zamyslet. No, musím říct, že přepínání kontextu je skutečně jedna z nejtěžších mentálních jako disciplín. Jo. Samozřejmě udržuju několik věcí najednou, ale snažím se ty projekty mít tak, aby každý byl v jiné fázi. Aby třeba všechny najednou nebyly v kreativní fázi. Protože tam je vždycky z začátku nějaké to oťuchávání, poznávání, analyzování a tak. A v té chvíli třeba už jde dělat kreativu něčeho jiného, něčeho, co už jakoby probíhá.
a potom je přes nějaká exekuce, dohlížení, supervize a v tom se zase třeba už dává oťukávat, tam se dává dělat něco nového. Pokud běží více kreativních fází najednou, je to problém, vymýšlet 3 scénáře třeba najednou, psát, je jako skutečně, pro mě třeba, to je problém, pro někoho, kdo je rutinér a jakoby třeba je jako zaběhaný v tom, tak to prostě sází. Jak se staráš o to, aby, nebo staráš, to je možná špatný termín, ale jak dosahuješ toho, že jsi kreativní? Co jako, ty když jsi sem přišel, tak si nám představil celou scénu, což jako beru, že ten tvůj trénink jako by z toho nevypadl, ale přece jenom jakoby u kreativců, že jo, je to lidé vlastně k tobě chodí, protože jakoby máš originální myšlení a dokážeš vlastně pojmout tu věc jakoby velice netradičním způsobem, takže jako jak těžké je pro tebe být kreativní a děláš vůbec něco pro to, abys byl, nebo? To je několik otázek. Myslím si, že být kreativní. Já to slovo nemám rád, i když to český ekvivalent slovo tvůrčí to úplně nevystihuje, ale... Abys, řekněme, měl ty dobré nápady. Měl nápady, jo, jakoby... Mít nápad je proces, který se dá naučit. Netvrdím to, jak tvrdí různé kurzy prostě za pár set korun, že kreativní může jít dokoliv. Někomu to jde opravdu snadě, někomu ne. Ale, a jak říkám, za většinu toho si nemůžu já, ale prostě okolnosti. Ale jako, jak mít nápad, je nějaký proces, který se dá naučit nebo se dá nacvičit. Myslím si, že to, proč lidi si myslí, že jsem kreativně chodí za mnou a to, co na to baví mě, je kombinace zvědavosti, jakoby boje proti nudě a kliše a stereotypu a jakési odvahy, která možná i pramení zase zpátky z té zvědavosti a možná lehce z překompenzace nízkého sebevědomí. Což já, proč jsem představil tady tu scénu, abych i já měl něco, aby to nebylo jenom tvoje tady. No to nevím, to je samozřejmě. Je to hlavně tobě. Ale no, a počkej, já to ještě, promiň, že ti to... To je důležité je v tom, to, že ve chvíli, kdy na něco přijdeš, jak se to dělá, tak proč to neskusit udělat ještě jako jinak, jo? Proč to jde jenom takhle? Proč bychom nemohli, jo? Proč taky, jako já jsem odkojený z sci-fi a tam je ta základní premisa sci-fi je, co se ptá ten autor, je, co by se stalo kdyby. A pak jako má ty podmínky a pak napíše ten narrativ. A tady je, to mě stejně zajímá, jako když přijde někdo a co by se stalo, kdybyste vypadal takhle? Co by se stalo, kdyby v té kampani jsme komunikovali něco? Jo, je tam ta zvědavost, co se stane, když je tam vždycky, pak je tam samozřejmě spousta omezení a spousta jako toho rozumu a spousta vstupů a parametrů, protože je jako čistá kreativa, je čisté bláznovství, jako to není jako střílet prostě, jo, ale takže to není jenom to out of the box thinking, ale je to, znamená to prostě to jako všechno zkombinovat, ale musí tam být nějaká ta touha prostě jako vyzkoušet něco nového nebo nějaké ty zvědavosti. Díky. Jak jak vypadá vlastně, nebo takhle, co všechno zahrnuje tvoje práce, ty jsi jako univerzál, že ty prostě si dělal grafiku, dělal si web design, zpracováváš i video, takže co ještě vlastně jsou nějaké tvoje dovednosti, které vlastně integruješ v tom tvůrčím procesu? Já jako nejsem univerzál, protože to jako není úplně... Dobrá, jsem multi-instrumentalista, jo? To asi jo, ale multi-instrumentalisti mají vždycky problém s tím, že nejsou virtuozové, že jo? Některé ty věci jsem v těch dobách, kdy jsem je dělal, tak si myslím, že jsem je udělal docela dobře, jako i lépe než instrumentalista. Ale spíš mě vždycky zajímalo prostě, co zatím je, co to zase ovlivňuje. Takže to, já jsem měl jako ten postup, jsem měl od nějakého jako výroby internetu, v době, kdy internet ještě se dělali webmástři, a webu mu se říkalo moje domovská stránka a podobně. Takže tam jsem jako dělal všechno, kód, grafiku a programování a potom se jako přes webdesignera mě zajímalo,
že ten web design musel být podle, musel víc součást jaké firmní identity a ty firmní identity někdo dělal, a většinou nebyly dobré v těch 90, nebo teda v těch nulách. A tak mě zajímalo, jak se to dělá, a pak jsem vlastně to i studoval a zjistil jsem, jak se to dělá, začal jsem to dělat a pak jsem se ptal, proč vlastně ty firmy se jmenují tak blbě, když jim mám pak dělat ty loga a proč, a jaký mají vlastně smysl ty jejich, a jaký jsou jejich mise a co tady na tom světě dělají, jaký dávají nám smysl, proč jim dělám tu identitu, na základě čeho to stojí. A zjistil jsem, že to jako neví, a tak jsem začal řešit víc prostě ty briefy a názvy těch firm. A k tomu něco dovedlo k tomu brandingu, který spíš jako je hromada otázek než, a procesů, než jako nějakých odpovědí a pravd, aspoň tak to pro mě. A přišel jsem na to, že ty firmy, kterým se podaří najít artikulovat svůj smysl a nějaký hodnoty, tak se mnohem lépe pro ně nachází názvy a pak už to automaticky i vypadává, jak mají vypadat. A potom ty všechny věci, které jako už jdou prostě skoro sami, už nemusíš hledat a tápat po každé. Mm. Super, děkuji. Adame, poslední otázka na závěr, zase si vypůjčím tvou, jestli můžu. Z toho moc nepřinést teda. Co smysl? co smysl? Jak je smysl toho osobního brandingu nebo firemního brandingu vlastně v tom, jak to vidíš ty? Co je vlastně tím cílem? Tím, jak to vidím já? Mm-hmm. Podle tebe. To je strašně... Proč mi kladeš... Proč si kladu takové složité otázky? Ale že jako ten smysl brandingu jako oboru, který se sám demonstruje, je, že branding je vlastně řízený proces, strategický, jak zvyšovat povědomí o značce a zvyšovat lojalitu jejich zákazníků. Tak, abychom mohli vydělávat více peněz, prodat jim více věcí, a mohli zvedat ceny. To je jako ten kapitalistický jako model. Proč to dělám já? Já ten branding, já se z něho jako vypůjču jenom kus. Mě lidi jako by na mě plácel celý ten branding, ale já se z něho půjču jenom kus a to je... Já to dělám, protože mě baví z toho celého trhu a do něho patří i třeba nezisk a jako různé kampaně, třeba i politika a aktivismus. Vybírat si ty věci, které tam mají tu esenci, která je pro mě zajímavá. Mají tam něco, ten smysl ne jako marketingový, ale ten jako pro mě zajímavý, ten politický, ten životní, ten filozofický. A já si řeknu, že stojí za to použít nějaké svoje dovednosti a skilly a společně s tím člověkem to vzít a vytáhnout to na světlo, obohatit tím svět. A je to skutečně, neříkám změnit svět a udělat ho lepším, ale prostě, že to stojí za to vytáhnout. Nechci, aby to někde bylo pohřbeno v tom, že o tom nikdo nikomu třeba neřek nebo neví, jak to říct. Tak to je jakoby, to je ta moje motivace v tom. Jo. Děkuju. Díky za rozhovor. Já děkuju tobě.